Strana 17, cvičení 2, přečteme si zadání, vyřešte rovnice a proveďte zkoušky správnosti. Tak se pustíme do první rovnice. 236 plus x rovná se 17 500. Já si to nejdříve trochu znázorním. Tak. 236, to je známá část, plus. Nějaké x neznámá část rovná se dohromady celek 17 500. Jak já vypočítám tu neznámou část? Budu si ji psát pěkně pod sebe, takže x rovná se a rovná se musí být vždy pod sebou. Od toho celku odečtu tu známou část 17 500 minus. 236. x rovná se 17500 minus 200, to je 17 000. 17 300 minus 30, 17 270 minus 6, 17 264. Tak to by měl být výsledek. A teďka zkouška správnosti. Zkouška to znamená, že ten výsledek doplním do té původní rovnice. 236 plus 17 264 by se mělo rovnat 17 500. Tak, teďka tohle to sečtu, takže to je 17 236 plus 2436 plus 60 466 plus 4, 4, 17 500. 500 rovná se 17 500. A myslím si, že jsme počítali dobře, ne? Myslím si, tohle to vím. Tak, ještě jednu na ukázku, B. Z plus 800 rovná se 1000. Aha, tady je to malinko, malinko jiné. Ne 1000, ale 10 tisíc. Já už jsem přemýšlel o tom, jak vám to znázorním. Tak, Z to je nějaká neznámá část a k ní přidám... 800 a pozor, jak jsem se přeřekl, dává to dohromady 10 tisíc. Takže já, když budu chtět vypočítat tu neznámou Z, rovná se pěkně do sloupečku pod sebou, tak já od těch 10 tisíc uberu těch 800. 10 tisíc minus 800 rovná se Z, rovná se 9200. Zkouška správnosti. Dosadím do původní rovnice 9200 je výpočet Z plus 800 dává dohromady 10 000. Ano, 200 plus 800 je tisíc, k těm 9 tisícím rovná se 10 tisíc, takže na levé straně 10 tisíc, na pravé straně rovnice 10 tisíc. Počítal jsem asi dobře, no a další dvě rovnice jsou na vás, takže chviličku přerušte video, vypočítejte, za chvíli vám ukážu řešení. Tak, možná, že jste si vybrali pouze jednu z těch dvou rovnic, takže tady je řešení, celý zápis. My jsme počítali 7, aha, a tady taky dobře. Tak, a teďka vy, jestli jste si vybrali jednu nebo druhou. Takže v té první u A dolní Y rovná se 8380 a u B dolní K rovná se 594. Máme? Zkontrolováno. No a kdo byste se chtěli ještě dál posunout ve svých dovednostech ve výpočtu rovnice, tak tady jsou další čtyři. Takže opět si můžete přerušit video, vypočítat dle vlastní úvahy, kolik chcete. A já vám opět za chvíli ukážu řešení. Kontrola. Tak. M rovná se 10180, R rovná se 99900, S rovná se 8536 a T rovná se 838998. Tak, kontrola. No a tohle je jeden z typů rovnic a když budete se chtít ještě dále posunout v rovnicích, tak si puste další videa, kde jsou zase další typy rovnic.